závodníků. Kopenky se napíšej, jak zabojují holky. Takže první místo, typu, že to Kopenského, tam se šlo k zemi. OK, takže první místo, typu slovenského závodníka podle dres. 51, takže 52, Marko Laník, BMX Rača Bratislava. Pak tam máme Bohnice, Matouš Vavřina, typu, uvidíme, byly tabulky, takže, pardon, tak to bude Marek Jeloužil 7, pak 112, Marika Kudra, polská závodnice, 52 s 52, Matouš Vavřina, Slovan Bohnice, 19, Kačka Švarcová, letoužická závodnice,